to sorry, ale ty se jako fakt jmenuješ Vohnívák? Jo, fakt. To jakože ti vohnívá ksicht. Je to metafora! Pro co? Je to jméno, co budí děs v srdci každýho, kdo ho jenom zaslechne. Já. No tak jo, když to říkáš. Trzobák, budeš další. Udonto, čekal jsem tak dlouho a ještě. Co je? Sorry, jako fakticky sorry. Akorát si představuju, jak si jednou ráno vstal, podíval se do zrcadla a pak si ve vší vážnosti řekl: víš, co by bylo fakt hustý jméno? Vohnívák! Prostě já to tak slyším, to fakt nedávám. Co byla druhá varianta? Přísti sráč! Nový plán, tebe zabijem prvního. Víš, furt je lepší umřít, než prožít celý život jako nějaký křupan, co si myslí, že vohnívák je hustý jméno. Právě vám posílám souřadnice Udontovy lodi a chci za to jediný, aby mu velekněžka prozradila, kdo spečetil jeho osud. Ohnivák.